Jo. Tak jak je znát, je prostor, tak jak to bude vidět a požádáme diváky, kteří se rozdělí na stranu, protože až to auto bude rozdělený, tak rozdělíme musí hned tak vyšetřovat, tak jak se nikomu něco nestalo. Bejte prosím za chvíli zvýšené opatrnosti. A pojďte pořádně nevzbudit. Pojďte povzbudit, protože oni by to mohli dát nějakým velkým průjezdem. A pojďte prosím na stranu.